Ale ty vole, těch je. No on krvácí ten zombie, oni se flákají navzájem. Ooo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 o
Ne, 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 ne. Ty vole. Kudy jde zpátky? Nechte mě bejt. Dobrý, tak většina snad odsaď vypadla. Akorát já jsem myslel, že tady budou takový ty trošku jiný kasárny, takový ty velký. Tady jsou jenom tyhle ty maličký. To je jedno, ale ještě by tady měly být podle mapy dvě. Ne! Hospital. Někde by měla být ještě kasárna, ale... Já absolutně netuším, jakože tady jsem byl jednou. A vůbec tady nevyznám. Ale to jste asi pochopili. Tamhle taky zombík. Už tady je taky. Hele, v týhle jsem byl. Dve, nebyly tady zavřený vrata. Ne, utíkej. Taky pocit, že tam byly zavřený vrata, ne? Tady je kasárna. To on o mě furt ví. No, nechci zastřelit, tyjo. A tou kudlou to asi ne. Prosím tě, ať už neumějí, doufám, že už neumějí běhat přes to. Vypadají líp tyhle boty. I'm feeling hungry. V těchto kasárnech teda ten loot já... Oh shit. Nejlepší je v těch velkých kasárnách, no tam je dobrý loot. Ty jo, nebyl tam ten trapáček. Tak a ještě by tady mělo být jedna. Ale teda, velká military base, ale nelíbí se mi. I don't like it. Close. No je ta třetí ta. Co to je? Plate carrier, aha.
Jde military base po stanoví město, to je někde daleko, určitě tam se nedostanu. Tady ta militárka, ale teda nic moc. To jsem čekal teda, že bude lepší. Tyhle to jsou zvuky. To ještě by mi zbylo, že bych ne vlastně. Jo, ten... Jo, asi vymyslíte to, ježiš, co to je? Zelenogorsk nebo co? Tady koukám na mapě, že nad Pavlovem je ještě jedna militárka. U Zelenogorsku a je tam i policajní stanice. Jo, jsem na tý u Pavlova. Jo, to vypadá líp, no tak asi bych ještě mohl se podívat tam. Takže já musím vyběhnout. Jakoby z TT a na sever se musím dát, ježiš, to se zase nezorientuju. Takže když prostě půjdu tudy, bude asi víc lidí. Oh shit. No. Shit. Utíkej, vole. Sprintuj. A teď to není tak strmý. Oh. Holy shit. Ty zombíce mi dávaj. Před Zelenogorskem koukám, že ještě militárka. Hele, ty tady jsem byl. Zavři to. Tady jsem taky asi nebyl. Oh yes! Tenhle ten bagl miluju. Že musím ty věci, jak debil, přesunout. Oh yes, tenhle ten bagl je moc pěkný. Yes, tak teď vypadám stylově. Ale cesta, dobrý. Ale nevím kam vede. Jo, v Zelenogorsku je policajní stanice, to jsem koukal. Ale tam je dobrý loot v policajních stanicích, aspoň. Já jsem tam vždycky našel hodně MP5 a tak. Ale tady je něco dobrý, jdu tam. Aspoň se zorientuju, kde jsem. A budu... Co koukám na Izurvách, tak před Zelenogorskem je militárka. Ježíš, co to tamhle běží? Jaký prase, ty vole. To ani nevím, že tady je. Co je tohleto? Ježíši. Ježíš, ty vole, to nevím, co to je. Jo, to je to Pavlovo, dobrý. Jsou tam i vlci už tady jsou, jo. Takže já když půjdu prostě po cestě, tak před Zelenogorskem narazím na militárku, co tak koukám, což je dobrý. Máme 5 hodin, takže to by ještě šlo hši. Akorát teďka se tady ukryju. No, asi nahoře pro jistotu. A doufám, že ta zbraň tady bude. Dobrý. A sežeru jedny lupínky.
Mňam, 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 mňam. Ještě tady televize tady, takhle na... Tak, akorát, že se musím napít. Ty lupinky žerou hodně vody. Vypiju asi i tu druhou, doufám, někde by tam mohla být. No jo, tam v Zelenogorsku je studna. Což je cajk, takže já vypiju obě. A já už nic jiného k jídlu vlastně nemám, co? No, já mám jenom jedny lupínky. Tak to je blbý, to je blbá situace. Nevadí. Tak, razím směr Zelenogorsk. Tady je kol, tyjo, všude na zemi. Škoda, že tady není nějaký auto. Bych měl kola, aby byly hnedka. Co je Zelenogorsk, to je to 3E něco rovně. Pak jestli půjdeš hlavně na tu basu vedle myšiny, tak si hlavně Zelenogorsk, hledejte hlavně cesty. Jap. Teď jdu prostě do té militárky před Zelenogorskem, co koukám na mapě. Tam to očihnu, tam jsem taky snad ještě nebyl. Nedávno jsem byl úplně na té severní. Úplně někde severovýchodní. A to byla teda piece of shit. To byla snad nejhorší militárka. A nejlepší loot jsem samozřejmě našel na severním, že jo, letišti. Tam jsem našel AKčka, malý AKčka. Tam to bylo drsné. Tak, jdu furt po hlavní. Uvidím, kam mě to zavede. Já jsem si měl vzít tam tu helmu, tyjo, než tuhlectu. Ale tahle vypadá tak dobře. Kdyby měli v H1 tyhle modely, to by bylo Brutus. Jo, severní letiště, to je brutálno. Ale SKS-ko, co jsem slyšel, není tak dobrý. To není tak dobré. A tohle, já teď jsem zrovna, tohle je Public Hive. Jinak hraju jenom na privátním hiveu na serverech DayZ.sa.cz. Jasně. DayZ.sa.cz, jo, nebudu reklamu, ale musím, mají fakt dobrý servery, mají 4, možná 5 a je dobrý, že mají propojenou databázi, takže když je jeden plnej, jdu na jiný a mám stejnou postavu, takže... Takže to je vlastně jedna. Jinak hraju... Anarchie je většinou plnej, takže hraju na Executionerovi. Nebo jak se to je. Ale říkám, je to jedno, oni mají ty servery propojený jednou databází, takže máš na všech serverech jednu postavu. Což je dobrý prostě, když je fakt... Protože ty jsou fakt furt nasraný. Tam je lidí, tyjo. Takže to je jakože moje... To je jakože můj hlavní server, tohle jsem teďka jenom na public zašel, na český taky. A že právě vyzkouším jenom ten stream, ale nahrnuli jste se sem. Takže z toho je plnohodnotný stream. A equipnu si public postavu, i když jakože publiky moc nemám rád. A je tam přece jenom hodně server hopperů, hostů a tak. Plus samozřejmě o privátní server je líp postaráno a je tam si myslím lepší základ na lidí. No tak ježiši, tamhle je ten Zelenogorsk a já nikde nevidím